Čaues, ahoj, já vás vítám u dalšího, tentokrát marveláckýho videa. Jak vidíte, vyskládal jsem tady všechny svoje figurky. Tady jsou ty tři nejnovější, které si dneska rozebereme. Tady jsou takzvaně nejlepší kousky. No a tady je celá nádherná sbírka. Na kraji vidíte ty nejvzácnější figurky, které jsem si pořídil z eBaye, a oproti těm ostatním jsou ocelový. Jsou tudíž těžší, jsou takový líp propracovaný, líp udělaný zkrátka, a je to super. Za nima pořadače s časopisama, nějaký hrníčky a tak dále, prostě Marvel pořád ještě žije. Co víc, v dnešním videu, krom toho, že si všechny tyhle ty tři figurky ukážeme, tak bude taky soutěž o jednu z nich. A ta leží tady. Teď už ale jdeme na video. Si typoval, že v tom hrníčku nic není, tak si typoval správně. Figurka, kterou z téhle hromádky hned rozbalím a odstraním, protože už jsme ji viděli, už jsme ji v jednom videu hodnotili, tak je Drax. Přesto na vás budu tak moc hodnej, že vám ho ještě jednou ukážu v detailu. Drax, jak vidíte, je naprosto skvěle udělaný, má dokonale vypracovanou celou postavu. Skvěle udělaný kalhoty, nože nebo meče. Ve obličeji je skvělej, prostě Drax je velmi, velmi povedená figurka. Čili bych ho právem zařadil mezi tyhle top. Jako další se vrhneme na číslo, které bylo před ním, číslo 58. A to je X23. Titulka časopisu vypadá spíš jako kdyby to bylo ze série nějakého anime, trošičku Naruto a tak. Ale vůbec není špatná. Tenhle časák mi přišel s předplatným, čili strašně oceňuju, že je prostě nádherně rovnej, nikde není pomuchlanej, a to je potom prostě, to je pecka. X23 je přesně tím, co byste očekávali od Wolverinova klonu. Je temná, smrtící, mocná a plná nezastavitelného hněvu, stejně jako Adamantia. Kromě toho byla dokonalým zabijákem ještě dřív, než jí bylo 20. Navzdory dětství plného vymývání mozku, pobytu ve sterilních celách, povinného bojového výcviku a krvavého násilí, zdědila i něco po svém genetickém otci, a to, že má jeho srdce, silnou vůli a soucitnější, měkčí stránku osobnosti. Pro zachování rovnováhy ovšem přidejme rozdvojenou osobnost, pochybnou loajalitu a neskrotnou náturu. X23 jste mohli vidět ve filmu Logan. Zkrátka v tom posledním Wolverinovi. Tady máme i přímo s Wolverinem. O téhle postavě, krom toho, že v časopisu najdete její moc hezký obrázky, zkrátka je opravdu krásně nakreslená, se o ní dozvíte mimochodem taky úplně všechno. Veškerý její komiksový momenty, tady dokonce i návrhy, jak se kreslila X23. Myslím si, že je to hodně super. Další číslo si nemusíme ukazovat, ale kdybyste jo chtěli, tak je to přesně tohle, číslo 59, je to Drax. Já za sebe musím říct, že mě figurka absolutně vůbec nesklamala. Vypadá strašně hezky, je prostě hezky vytvarovaná, hezky udělaná, ani ve obličeji není tak hrozná. Na internetu vypadala daleko hůř. A proto jsem si říkal, že si ji asi nepořídím, ale vzhledem k tomu, že byla součástí předplatného, tak mi zkrátka přišla. A vůbec mi to jako nevadí. I přesto ale X23 zařadíme do této části sbírky. Poslední figurka, kterou dneska uvidíte, tu jsem sehnal na stáncích a můžu vám říct, že jsem si ji koupil jenom z toho důvodu, abych se dozvěděl, co bude následovat po čísle 60. Vydavatelství totiž celou dobu mlčelo, nikdo vlastně ani mi neodpovídal na zprávy, co bude následovat po Quicksilverovi. A čili jsem byl prostě nucený jít do té trafiky, koupit ho, ať už bude vypadat jakkoliv, abych vám do tohohle videa mohl ukázat, co bude následovat. Quicksilver. Jak můžete vidět, figurka není v podstatě až tak hrozná. Ve obličeji vypadá moc hezky,
Vytvarovaný je taky pěkně, jediný co mě na něm štve je ta tmavě modrá barva okolo těch blesků. Vůbec by tam nemusela být, vlastně myslím si, že je to takový zbytečný upozornění na to, že hele, musíme to olemovat, aby bylo vidět, že tam je ten blesk. Každopádně ale Quicksilver jakožto postava je naprosto úžasná, prostě mám ho rád ať už v X-Menech nebo v Avengers, prostě Quicksilver je takzvaně vyhledávaná postava a asi jako úplně na level Spidermana bych ho neřadil, ale na level takovýho Cyclopse už možná jo. Myslím tím tou důležitostí té postavy. Nicméně i přesto. A tam se hezky vyjímá, tam tak hezky svítí. Já samozřejmě figurky uchovávám v krabičkách, stejně tak jako popky, tak i Marvel figurky, všechny uchovávám v krabičkách, protože přeci jenom jsou to ručně malované figurky a nechtěl bych, aby se mi na ně prášilo a potom třeba bych je jenom otřel a náhodou by se z nich slila barva. Nebo prostě, nevím, nemám chuť to riskovat, nemám chuť riskovat, že mi upadnou, rozbijou se, zlomí se, protože to se může hrozně jednoduše stát. Quicksilverův časopis, jak vidíte, už není tak rovnej, protože, jak říkám, sednul jsem ho v trafice. No nicméně, titulka vypadá zhruba podobně jako ta figurka. Neurazí ani nepotěší. My víme, že nejzásadnější Quicksilverovou schopností je jeho rychlost, taky víme, že se objevil v X-Menech, jelikož je jeden z X-Menů, a objevil se i v Avengers Age of Ultron. Nicméně, co z filmu není úplně znát, tak on jakožto Pietro Maximoff a s ním i Wanda Maximoff jsou děti Magneta. Jelikož ale Magneto je součástí X-Menů a Marvel v té době, kdy Avengers Age of Ultron vydával, tak na X-Meny práva neměl a možná ještě ani nemá, nevím, tak se nesmělo zmínit, že jsou to vlastně ty děti Magneta, že je to Quicksilver a Scarlet Witch, tak proto to byly prostě Pietro a Wanda. Takhle vypadá plakát. Ten nevypadá až tak špatně, je to v podstatě komiksová obálka, ale co nás všechny zajímá daleko víc? Co bude následovat? Číslo 61. Bude totiž Elektro. Elektro číslo 61. A já vám už teď můžu prozradit, že tuhle figurku si prostě pořídím. Tu chytím první den na stánku a určitě ji zařadím do téhle sbírky a doufám, že na tuhle pozici mezi ty top figurky. Elektro je skvělej, je to záporák ze Spidermana, ale víc si o něm řekneme, až ho tady budu mít. Další marvelácký video totiž vyjde minimálně za měsíc. A to z toho důvodu, že potřebuju tady mít nejen Elektra, ale taky další figurku číslo 62, kterou ovšem zatím nevíme, co to bude, takže to bude překvapení pro nás všechny. A taky proto, že až za měsíc vyhlásíme výherce dnešní soutěže. Říkal jsem, že o jednu z těchto figurek budeme soutěžit. Ať už to je Quicksilver, X-23 nebo Drax. Přihořívá. Zasoutěžíme si totiž o Draxe. Viděli jste ho proto znovu dneska v detailu, abyste viděli, že figurka Draxe vypadá opravdu famózně. Z toho důvodu jsem vám taky ukázal tenhle naprosto krásně rovnej časák, protože ten bude samozřejmě součástí téhle výhry. Takže pokud si chcete třeba založit sbírku Marvel figurek, tak to, že tu první dostanete zdarma ze soutěže, je přece vynikající krok. Minule jsme soutěžili o odpovědku za 50 korun. Dneska už se cena zvedá. Cena té figurky je 250 korun. Co to bude příště? Uvidíme, kam až se nám tohle podaří vyšplhat. Každopádně, co pro to, abyste Draxe získali, musíte udělat? Opět ty tři nejzákladnější věci. Opět odběr na mém kanále, like na tohle video, tohle video sdílet, aby mělo co nejvíce zhlédnutí, protože pokud překročíme hranici 250 zhlídnutí, 250 zhlídnutí, tak výherci přidám
jedno malý, no, spíš velký překvapení. Ale který? To se dozvíte až ve vyhlášení soutěže. Takže pokud se chcete nechat překvapit, tak tohle je ta správná volba. A třetí věc, samozřejmě, komentář. No, už čtvrtá. Komentář, ve kterém mi napíšete, proč byste to měli být právě vy, kdo vyhraje tuhle krásnou figurku, originálně zabalenou, čili nerozbalenou, i s naprosto totálně dokonale rovným časopisem. A pokud video překročí 250 zhlédnutí, tak i s překvapením. Za měsíc vyhlásíme vítěze. Držím vám palce a díky, že jste to video dokoukali až sem. Mějte se pěkně, čau.